které kružejí jen matky, které ztrácejí svoje dítě. Viděla Ježíšovo postupné umírání, byla svědkem jeho smrti na kříži. Thank you.
Už téměř 2000 let se můžeme každoročně radovat a děkovat za okamžik narození dítěte, které přišlo na svět ve chlévě a první kolébkou mu byly jesle. I my se dnes zastavíme a zaposloucháme se do tónu, které nám už mnoho let pomáhají zpříjemnit předvánoční schod a navodit vánoční atmosféru.